O Velikonocích proběhl mezinárodní basketbalový turnaj Easter Basketball Cup. Letos to byl už třetí ročník, akorát jsme do něj zapojili i naše spřátelené město Nový Jičín, protože vlastně naši junioři hrajou společně s družstvem, které je spojené z Valašského Meziříčí a z Nového Jičína juniorskou ligu U19. Turnajová utkání probíhala ve Valašském Meziříčí a v Novém Jičíně. Tím, že i my jako Valašské Meziříčí a město Nový Jičín máme přátelské města, s kterýma celoročně spolupracujeme, tak to byla ideální příležitost tohleto spojit. Z Valašského Meziříčí jsme pozvali naše velice výborné partnerské město ze Srbska Čačák. Potom jsme pozvali i naše partnerské město ze Slovenska, které bohužel nám odřeklo účast kvůli zdravotnímu stavu, což je Žilina, tak jsme ho nahradili Olomoucí. A Tarnovské góry, to je město z Polska. Nový Jičín potom pozval město z Německa Görlitz. V turnaji, odehraném systémem každý s každým, se nejlépe dařilo spojenému týmu Basket Valmes a BC Nový Jičín. Ve finálovém utkání přehráli domácí basketbalisté srbského soupeře KK Borac Čačak 77-51. Tím, že máme spojené družstvo, tak samozřejmě tam máme ty lepší hráče, takže musím říct, že naše družstvo bylo na výborné úrovni. Jednak se nám dařilo hodně střelecky, měli jsme výborné trestné hody a střelbu z dálky a tím, že kluci spolu pravidelně trénují a hrají zápasy, tak tam byla vidět ta sehranost. Zakončení turnaje za účastí vedení města Nový Jičín, trenéru a všech zúčastněných týmů mělo slavnostní ráz. Jičínský hráč Lukáš Hanzelka byl vyhlášen nejlepším střelcem turnaje. Jak se stane člověk nejlepším střelcem turnaje? Prostě musí se snažit a musí na sebe hodně pracovat, jinak to nejde. Děkujeme samozřejmě divákům a trenérům, že nám umožnili hrát. Poháry a ceny převzal spojený tým z Valmezu a Jičína za prvenství. Do Srbska putuje pohár za druhé místo. Bronz vybojoval celek basketbal Olomouc, polský tým KKS Tarnovské góry obsadil čtvrtou příčku. Páté místo patřilo německému družstvu z Görlitze. V turnajové tradici chtějí organizátoři pokračovat i v budoucnu. Jelikož spolupráce s Novým Jičínem se nám velice líbí a vedení města je tomu taky nakloněno, tak předpokládám, že příští rok tenhle ten turnaj ve stejném formátu zopakujeme.